Hello everybody and welcome to our English lesson. Dneska budeme mít mezipředmětovou hodinu, to znamená, že se trošku dotkneme jiného předmětu než jen angličtina. V dnešním případě se bude dotýkat výtvarné výchovy, protože si povíme něco o výtvarném umění. Take your books and let's start! On page 52 máme tedy mezi hodinu cross curricular links a jmenuje se looking at art. Dalo by se to přeložit, koukněme na umění, možná hodně volně přeloženo, zaměřeno na umění. You can see four pictures. Můžeme vidět čtyři obrázky. Možná v tomto případě bychom mohli říct painting, že jsou to malby že jsou namalované štětcem a barvami. Look at these pictures of girls and their pets. Podívej se na tyto obrázky dívek a jejich domácí mazlíčky nebo na jejich mazlíčky. Tak. První obráz je namalovaný italskou malířkou, která se jmenuje nebo jmenovala Rosalba Carriera a byla to slavná italská malířka, která žila na přechodu nebo na přelomu 17. a 18. století. přečteme si, co se píše pod obrazem. The girl in this picture has got a little black monkey. Zkuste si promyslet, co ta věta znamená. Dívka na tomto obrázku nebo na tomto obraze má malou černou opičku. Picture 2, obrázek číslo dvě, je od britského malíře John Opie. To byl slavný malíř své doby, který maloval třeba členy britské královské rodiny. Co se píše pod obrázkem? This is a picture of a girl and her pony. The girl is called Emily. Zkuste si zase promyslet, co tyto dvě věty znamenají. Toto je obrázek dívky a jejího poníka. Dívka se jmenuje Emily. Call je volat, v překladu volat, nebo také něco nazývat. Takže dívka se nazývá Emily. Se to dá přeložit. O nebo dívka se jmenuje Emily. Picture 3. Obrázek číslo 3. Is by Walter Bonner Gash. Co se píše pod obrázkem? The girl in this picture is the daughter of the artist. Tak zde jsou dvě nová slovíčka těžké slovo na napsání je slovíčko daughter. A daughter znamená dcera. A artist není žádný artista, ale slovíčko art už jsme si říkali, že je umění. Takže artist je umělec. V tomto případě výtvarný umělec, malíř. Takže tato věta znamená, ta dívka na tomto obrázku je dcera toho umělce. Takže je to dcera toho Walter Bonner Gache. En picture 4 namaloval slavný francouzský malíř Pierre Auguste Renoir. Určitě jste slyšeli název Renoir. A pod obrázkem se píše: This girl is called Julie and she is nine. Zase si zkuste promyslet, co to znamená, Tato dívka se jmenuje Julie a je jí devět. Tak teď se podívejte na všechny čtyři obrázky a já vám budu dávat otázky. A zkusíte mi na ty otázky odpovědět. První otázka zní. What animal can you see in the picture number one? Tak, znova otázka, jak zní. What animal can you see in the picture number one? Monkey. There is a monkey. There is a black little monkey. Question two. What is the girl's name in the picture number two? Možná se si v knížce v klidu vyhledat odpověď. Her name is Emily. Question three. Who is the girl's father in the picture number three? Možná někdo váhá, že nerozumí otázce. Otázka znamená, kdo je dívčin otec on the picture number three? Her father is the artist. Její otec je ten umělec, ten výtvarník. Walter Bonner Gash. And the last question, poslední otázka. How old is the girl in the picture number four? She is nine. Tak slovní zásoba, kterou jsme našli v textu a která možná pro nás byla nová. Slovičko cold můžeme přeložit jako nazývat se, jmenovat se. Slovičko daughter je dcera a artist umělec. Ještě připomenu další slovička, která potřebujeme znát k dalšímu našemu poslechu, co budeme za chvilku mít. Dres jsou šaty, myšleno dívčí šaty jako holčičí šaty, že to je vršek se spodkem, že to není jenom sukně. Coat znamená kabát. Coat. Flower je květina. Flowers květiny. A hat klobouk. Vy teď uslyšíte čtyři zvukové nahrávky, kde se nějakým způsobem budou popisovat dívky na těch obrazech. Vy máte za úkol poznat o jaký obraz se jedná. První udělám s vámi a potom už vy sami. Classbook listening 11. Listen and answer. Máme listen and answer. Poslouchej a odpověz. Which picture is it? Which picture is it? Jaký obrázek to je? In this picture the girl's got short brown hair. In this picture the girl has got short brown hair. Na tomto obrázku má dívka krátké hnědé vlasy. Pokračujeme dál. A long white dress. A long white dress. Dlouhé bílé šaty and a red coat. And a red coat. A červený kabát. So which picture is it? Který obrázek je to? Picture number two. Tak a další poslechy už zkusíte sami. Já jenom řeknu, který obrázek to je. Abyste si mohli zkontrolovat, že jste poznali správně. The girl in this picture's got blonde hair. She's got white flowers in her hair. It's picture one. Říkalo se tam, že dívka má blonděté vlasy a že má flowers in her hair a že má květiny ve svých vlasech. Another picture. Další obrázek, jaký bude. There's a cat in this picture and the girl's got brown hair. It's picture number four. A říkalo se tam, že tam je cat, že tam je kočka, tak to jste asi hned poznali. A že the girl has got long brown hair. No a poslední je jasné, že se bude jednat o tento obrázek, ale stejně pozorně poslouchejte, jaký popis zvolí, co tam o té dívce říkají. In this picture the girl's got long brown hair and a big hat. Mm -hmm. Takže jsme se dozvěděli, že má long brown hair, dlouhé hnědé vlasy and big hat. Byla bych ráda, kdybyste si ještě jednou sami přečetli všechen ten text, co je na této stránce a případně si vypsali pro vás nová slovíčka, která si teď tuto chvíli ještě pamatujete, ale může se stát, že zítra nebo pozítří zapomenete, tak všechna slovíčka, co jsou pro vás nová, tak by bylo dobré si vypsat do slovníčku. A zároveň by bylo super, kdybyste si zkusili, pokud tam někoho u sebe máte, Podobnou hru, jako jsme teď měli to poslechové cvičení. To znamená, že si vyberete jeden obraz, neřeknete jaký, zkusí se, zkusíte popsat tu dívku na tom obraze a ten druhý má za úkol uhodnout, o jaký obraz se jedná. Open your activity book on page 67. Dneska tu stránku projdeme takhle spolu, protože nebudete si mě pauzovat, abyste si pak zkontrolovali, protože ty odpovědi tady se mohou lišit. Takže není jedna správná univerzální odpověď. U některých tedy ano, ale u většiny už to bude mít každý jinak. Tak já vám poradím, co se po nás chce doplnit. Máme tady obraz, na obraze je známá postava z Happy Streetu, víme, že se jmenuje Greg, ten kluk. Tak, obraz je od by, znamená od koho to je. Když to je na knížce, tak je to ten autor knížky, když to je na obraze, tak je to autor toho obrazu. Tak tady byste měli napsat své jméno, pokud někdo chce mít nějakou uměleckou přezdívku, to umělci mývají, může si tady napsat uměleckou přezdívku. Druhá věta. This is a picture of a, což znamená, toto je obrázek, a teďka koho čeho. Tak někdo sem napíše of a boy and his dog. Někdo napíše of a dog and a boy. Někdo napíše of a Greg and his dog. Těch možností, co se můžete napsat, je vícero. The boy is called, a tady to je skoro jediná od, odpověď nebo jediné, jediné políčko, které bychom měli mít všichni stejně, protože víme, že tenhle kluk se jmenuje Greg. Takže kluk se nazývá, kluk se jmenuje Greg. No a zbytek už bude mít zase každý podle sebe. Věta začíná hýzgod. on má něco a něco. Tak co Greg má? Greg má třeba krátké černé vlasy, nebo má brýle, nebo má psa. Je to na vás, co doplníte. A poslední věta, the dog, ten pes, a teďka zase můžete doplnit cokoliv. Když ho vybarvíte nějakou barvou, můžete napsat, jakou má barvu. Můžete napsat tady tu větičku is cold, že se nazývá a jeho jméno. Můžete třeba napsat: The dog is happy, že pes je šťastný, veselý. Zkrátka, jak tu stránku vyplníte, taky vyplníte. Koho baví vybarvovat, může si obrázek vybarvovat, koho baví kreslit, může si tady třeba klidně ještě něco dokreslit, co ho napadne. Teď mě třeba napadlo, že třeba sem ještě dokreslíte, co Greg má za jakou věc, takže tím pádem tady to hiskot on má, budete mít nějakou věc, kterou jste sami vymysleli. Zkrátka, do, do, dopište to, co, bude, co budete chtít. Komu se chce, ale to rozhodně není povinné. Může mi tuto stránku vyfotit a poslat mi ale to opravdu jenom ten, kdo chce, není to rozhodně povinné. Já se na to potom podívám, až se sejdeme ve škole. A to už je pro dnešek všechno. Have a nice time. Bye bye.